sezóně 67-68 vznikl rokycanský folklorní soubor, který dneska vystupuje jako Rokytka. A ten soubor procházel vlastně od toho roku 67-68 mnoha výročími. My jsme se se Zdenkem povídali vlastně o těch přípravách, tak vlastně tam vytanula taková zajímavost, jak soubor procházel jednotlivými desetiletími. A Zdeněk možná k tomu chce něco zmínit. Možná, že o tom bude ještě řeč třeba i v dalších pořadech, protože dneska je před náma celé odpoledne i večer, ale rozhodně, každé to desetiletí bylo jiné a jenom možná zmíním, Honzo, úplně na tom začátku, že samozřejmě by to nemohlo vzniknout, pokud by tady nebyla ta prvotní skřička, ten prvotní zájem, ten prvotní nápad. No a hlavně jedna jediná ženská, a to Božena Auterská. Boží Auterská. Na záblatských lukách roste tráva, co jsem se přesmutná naplakala. Co dostala od matičky, že mě rozbalely mý očičky. Dobré odpoledne vám všem, kteří jste přišli prožít spolu s námi slavnost půl století s Rokytkou. Přátelé, dovolte mi, abych vás stručně přivítal na oslavách, na jednom z pořadů oslav půl století s Rokytkou. Thank you.
pan ředitel Českého rozhlasu v Plzni, pan Zdeněk Levý, kterého zvu sem k nám dopředu. Pan Zdeněk Levý. Myslím si, že to přání k tomu krásnému výročí všem, kteří prošli tím souborem, že je míněno a myšleno od srdce i z Českého rozhlasu. A jak se tak dívám a pozoroval jsem, a vy všichni ostatní také, takže o budoucnost je určitě postaráno, protože jsme slyšeli skvělé muzikanty, skvělé zpěvačky, zpěváky a tak dále. Chtěl bych popřát souboru dalších 50 let a aby se všechno dařilo, aby vystupovali s radostí vy všichni, aby se lidem jako dnes to odpoledne moc a moc líbilo. Takže hodně úspěchů, hodně štěstí a hodně uměleckých jaksi vkladů do budoucna. Děkuji. Na malém jevišti.
Pravda ale je, že soubor ve svých začátcích právě na tomto malém jevišti tančil úplně běžně při nejrůznějších příležitostech. Až já pojedu přes ten les, jen ty mě koníčku pěkně vez. Stupej a stupej, jenom nedupej, bez mě koníčku kam ty chceš. Stupej a stupej, jenom nedupej, bez mě koníčku kam ty chceš. Až já pojedu, Pán Bůh sám, když já tě potěším.